dva body z Mojžíře, hodně málo. Jako před zápasem jsme ty dva body brali, ale podle vývoje utkání jsme teda 2-1 vedli. Jo, fotbal to asi moc ke koukání nebyl. Byli jsme poprvé na trávě, odskakovalo nám to. No, ale když v 80. minutě nebo 85. minutě 2-1 vedeme, tak to už je hřích, to pustit. Jo, pak už, pak jsme mohli mít, pak penalty, to už loterie a to už jsme mohli mít pět bod jenom, to už. No, jsme za ty dva body jsme rádi, ale před zápasem jsme je brali, ale teď jsme jako trošku zklamaní. Minulé doma celkem solidní výkon proti Proboštovu, dnes jste na něj nenavázali. My jsme se podle mě přizpůsobili, že soupeře, teď to nakopával. Říkám, nebyli jsme zvyklí, jo, umělá tráva a vlastně byl po třech měsících poprvé na přírodní trávě. Tam to bylo vidět, že ten odhad, vodsko, všechno, všude jsme byli druhý, všude jsme to honili, furt byl balón někde, kde jsme nechtěli. To znamená, že teď začnete asi trénovat? Teď začneme trénovat trávě, takže uvidíme, no, takže to už snad všechny začnou. No, vzdění se čas, bude vyvíjet, jako trénujeme kvůli zaměstnání, trénujeme docela později od 7, takže to vlastně ani nešlo trénovat na přírodní trávě. Ale jak už jste zmiňoval, tak dva body z Mojžíře. Jo, jsou zlatý, jako to berem, ale říkám, je to škoda, mohli být tři. No, ale jako je to fotbal, no.